Horní hostinec v Kvítkovicích nabídl opět obyvatelům této otrokovické místní části šanci dozvědět se informace kolem plánované výstavby obří průmyslové haly v blízkosti obytné zóny. Setkání tady uspořádali lidé z Nového impulzu, kteří navázali na pravidelná setkávání s lidmi z Otrokovic. K diskuzi se sešla asi 50 lidí a všichni se shodli na jednom: halu plnou pneumatik vedle svých domovů nechtějí. I proto tady přímo na místě podpořili snahu lidí z Nového impulzu o zabránění nebo alespoň oddálení výstavby. Dnešní setkání nám dodalo opět sílu a vzpruhu do dalšího boje, protože občany Kvítkovic to opravdu zajímá a trápí tento problém. A jsme rádi, že se nám daří do této doby oddalovat výstavbu tohoto problematického skladu a doufáme, že se nám podaří dospět zdárně k cíli. A i když se nám nepodaří teda zastavit naprosto celou výstavbu celé té haly, tak aspoň vydobídeme všechny možné opatření, které sníží negativní dopad na obyvatele Kvítkovic. Záměr postavit sklad pro asi 1 milion pneumatik bude mít značný dopad na životní prostředí, zhoršení životních podmínek i znehodnocení nemovitostí v jeho blízkosti. Lidi na setkání překvapoval nezájem otrokovické radnice zabránit takové stavby v blízkosti domů, ba naopak byli až uvydržení z toho, že někteří zastupitelé vládnoucí koalice donedávna vůbec nevěděli, kde přesně má hala stát. Určitě to město, kdyby chtělo zabrzdit v tom začátku něco, takže na to měli asi spoustu příležitostí. Člověk se s tím seznamuje postupně, ale je vidět, že je to jako docela velká hrozba tady pro ty lidi, kdyby se něco stalo, jo, ale prostě asi koho to nepálí, tak se tím netrápí zřejmě. Jako prioritu vidím, aby při takových situacích se postupovalo řádně v rámci toho, co platné zákony říkají, čili ta prvotní etapa, bych řekl, to posuzování vlivu na životní prostředí prostě byla podceněná, si myslím. Jo? A v tom já vidím klíč toho, s čím se tady zápasí. Je to o tom, že věci se řeší prostě tak, jak to někomu vyhovuje. Ne spravedlnost padni komu padni. Prostě zase tu jsou úzké zájmy, které prostě absolutně pomíjejí to, že by měl být především pro lidi. Nový impuls představil lidem také průběh jednání kolem celé výstavby i o některých nelogických krocích a krocích, které značně bagatelizují dopad haly na životní prostředí. Proto bylo zatím posledním krokem podání námitky na podjatost Krajského úřadu Zlínského kraje a Stavebního úřadu na Pajedla. Teď se musí počkat na vyjádření. Lidé z Kvítkovic měli ale řadu dotazů i na jiné problémy, které je tíží, například rychlost aut, která projíždí, nebo i plánovanou dostavbu obchvatu. Jsme rádi, že občané Kvítkovic pochopili, že nestačí jenom lamentovat a nadávat, ale že je potřeba konat. To znamená, že je potřeba jít za náma na zastupitelstvo a obrátit se na nás, i když nás tak potkají na chodníku, a vyjádřit své názory a vlastně problémy, které je tíží, abychom je mohli řešit. A myslím si, že toto je přístup, který by měli preferovat všechny strany, politické strany v Otrokovicích, a že od toho jsou volení zastupitelé, aby se zabývali problémy obyčejných občanů a nejenom, aby se hrály politické hry.